Nazdar, připravený. Čau, podál. Hele, teď to tady dávám dohromady. Akorát koukám, co máme dneska v plánu. Co nás dneska čeká? Takže, abyste pochopili, my jsme teďka v Berlíně, v severní části. A my jsme tady pracovně. Co tady přesně děláme, vám povím za chvíli. A jde o to, co chceme natočit, protože budeme mít dost času na vlog. Takže potřebujeme dělat unboxing MacBook Air. Potřebujeme se podívat na tak jako moc pěkný auta, kde chceme něco natočit. Možná, že dneska stihneme ještě něco nakoupit, protože mám pár věcí na seznamu, které tady potřebuji koupit a dej se koupit tady. Takže to nás dneska čeká. Zapomněl jsem na něco? Já si myslím, že to je všechno. Že jo? Jdeme na snídaní. Jdeme snídat. Je samozřejmě otázka, jako, co děláme v Berlíně, proč jsme do Berlína a ten primární cíl nebyl úplně jako být tady pár dnů a točit videa. Nebo vlastně jo, ale možná trochu jinak. Abych to vysvětlil. Já historicky s některýma německýma školama spolupracuju, což se stalo úplně náhodou, protože jsem tady prezentoval pro Apple. Oni mě nějak viděli a od té doby jim pomáhám s nasazením iPadu nebo s používáním iPadu ve třídě, v hodině. A nebo právě s prezentováním, s vystupováním. Dokonce jsme pro jednu školu tady dělali tak jako moodový, pěkný video, na který vám dám dole odkaz. A díky tomu se mi občas ozvou, jestli chci přijet na nějakou akci, něco natočit nebo jim pomoct s videama. Což je paradoxní, protože to není primární práce, kterou dělám. A teďka tady mají akci v planetáriu, což je ta věc za mnou. A je to třídenní event a v podstatě po nás chci natočit 12 videí, takový jako TEDx, takový styl, který jako sestříháme, připravíme a tak dále. A já jsem na to původně myslel, že to uděláme my s Markem, pak jsem na to našel větší odborníky, kteří mají správnou výbavu, jsme postavili menší tým. Dan a Michal tam teďka budou 3 dny točit a my vlastně s Markem máme čas teď jít po Berlíně a trošku si to užít a natočit pár vlogů. A v pátek se tady podívat do jedné firmy, která používá roboty v kombinaci s iPadama a učí na nich děti programovat. Tak to je video, který budeme dělat v pátek, takže vlastně do pátku máme trochu čas se tady trošku zablbnout, takže teď se pojedeme podívat na auta, mrkneme se na MacBook Air, který bych tady někde rád rozbal a konečně začal testovat. Ukážu vám, jak ušetřit pomocí platební karty a pár dalších věcí. Tak doufám, že si ten Berlín užijete s náma. Jdeme na to? Jdeme. Pojďte, jdeme. Co to tady máme? Tady to, pokud se nepletuje, Porsche od Paula Volckera, respektive z jeho soukromí sbírky, která následně byla rozprodána. Takže auto s příběhem. Krásný auto. Když vidíte ten prostor tady, tak to je nádherný místo na to konečně se podívat do tady té krabice. Je v tom MacBook Air, doma ho mám 3. den a konečně máme možnost ho rozbalit a podívat se, jak nový MacBook Air vypadá a hlavně, jak si stojí oproti Pročku a řekněme iPadu Pro, protože to jsou pro mě produkty, které trochu proti tomuhle produktu jdou. Je to trošku konkurenční a myslím si, že hodně z vás bude řešit, co si vlastně finálně koupit. Koupit si MacBook Pro, který je bez touchbaru a má všechny ovládací prvky o trochu dražší, nebo Air, anebo možná i do iPadu. Já tohle v tady tom díle nevyřeším, ale spíš vám chci popsat, jaký jsou rozdíly, ať už velikostní, anebo možná i výkonnostní, a pak se pustím do samostatného testu tohodle. Prodám to s iPadem Pro a právě se zmíněným MacBookem Pro, abyste měli jako představu, kam tady ten MacBook Air míří. Co je důležité zmínit na začátku, řada lidí říká, jak MacBook Air je drahej a že už to není studentský počítač, což vlastně máte pravdu, ale MacBook Air vždycky, když přišla nová generace, byl drahý a tady to je vlastně jeden z nejlevnějších MacBooků Air, když přišla nová generace. Takže ona ta cena není zase tak přepálená oproti tomu, jak byla historicky. Jenom občas trochu zapomínáme, že když přijde nový MacBook nebo nový produkt, tak zpravidla nejdřív začíná nahoře a po těch pár letech, kdy se jede pořád stejný design, tak cena jde dolů. Naštěstí si pořád můžete koupit starší generaci a ono je zajímavé, že ta starší generace není o tolik slabší, co se týče výkonu. A samozřejmě nemá ty benefity, který má nový MacBook Air, což je Retina display, Thunderbolt, USB-C a vlastně ten o něco zvýšený výkon. Ale pojďme se na to mrknout. Tak jo, jdeme na to. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest,
Mělo to být na 7, ale to nevadí. To jsme měli. Já jsem vzal stříbrnou barvu, protože stříbrná barva pro mě u Aera evokuje ten první model, takže nevzal jsem Space Gray, který mimochodem, aspoň mě u MacBooku Pro se trošku jako likvidovaly hrany, když jsem to dával do batohu přes zip, takže jsem vzal tu stříbrnou, na který podle mě nebudou vidět tolik škrábance, ale i protože prostě Air první byl stříbrný a chtěl jsem mít stejný model. Než se podíváme na tohle. Návod, který vám stejně nic moc neřekne, ty základy, samolepky máme, takže to je v pořádku. Je tady něco nového, máme tam audio in, out, čili sluchátka tady ještě jsou, dva Thunderbolt, tři porty nebo USB-C a hlavně je tam Touch ID, což je pro mě jako absolutní a ten nejdůležitější benefit. Nabíječka, která je 30W, čili to, co jste schopný používat na nový iPhony, iPady Pro, na cokoliv, buď to USB-C, USB-C kabel nebo USB-C Lightning, takže paráda, tu už mám asi čtvrtou a máte tady USB-C na USB-C kabel. A tady jednu důležitou věc, kterou jsem možná zmotal u předchozího unpackingu iPadu Pro. Já jsem tam řekl, že ten kabel je jenom nabíjecí. A ona to není tak úplně pravda. Respektive, když jsem dělal recenzi prvního MacBooku Pro Touch Baru, což je teď už skoro 2 roky zpátky, tak ten kabel fakt byl jenom charging, byl jenom na nabíjení a datový byl, ale měl velice malý, pomalý datový tok. A ty aktuální kabely vypadá to, že už jsou v pohodě, to znamená, tady ty kabely můžete použít i na to, abyste připojili externí disk, nebo abyste třeba spojili starý MacBook Pro s novým MacBookem Air a přetáhli si data. Já ještě potřebuji zkontrolovat výkon nebo rychlost toho kabelu, jo? Ale pravděpodobně jsem vás tam mystifikoval, ty kabely už data jsou schopní přenášet, ale nebylo to u první generace a tenkrát se na to snesla docela velká vlna kritiky, že Apple prodává kabely, které jsou jenom na nabíjení a ne na datový přenos, takže to už je tady jinak. Všimněte si, že ani u tady toho produktu nemáte takový ten dlouhý kabel na nabíjení, ale máte tady prostě klasický evropský adaptér. Jo? Už tady nejsou ten prostě 1,5metrový kabel, který dřív u MacBooku Pro byl dodávaný a na jednom videu bylo takový fejkový video, že tady, že ten kabel je schovaný vevnitř té krabice, tak spousta lidí si ty krabice rozřezávala, což jako není pravda, ten kabel tady prostě jako není. Jo? Čili to je to, co dostanete. Takže i to, co byste u Apple očekávali, to znamená minimum produktů nebo minimum doplňků. A teď pojďme na tohle. Jako první, co vás napadne, je to, že nový MacBook Air je rozhodně menší a tenčí než ten předchozí, což je strašně důležitý, protože se velikostí dostává k aktuálnímu MacBooku Pro, což vám za chvíli ukážu. Pojďme se podívat dovnitř. Tady to je klíčová věc, Touch ID, to znamená, jsem schopen pomocí otisku prstu odemykat tady ten MacBook. Nová klávesnice, respektive klávesnice třetí generace a pokud sledujete svět kolem MacBooku a MacBooku Pro, tak víte, že MacBooky Pro měly několik problémů s klávesnicema. Když se vám tam do postu dostal prach, tak se mohlo stát to, že některé klávesy přestaly fungovat. Apple naštěstí má dobrý replacement program, že vám tu klávesnici celou vymění a navíc vám vymění i baterku, což je něco, co mě třeba u mýho MacBooku Pro předchozího docela přišlo vhod, protože jsem dostal prostě novou baterku, novou klávesnici a samozřejmě to nebylo korektní, že ta... Víte, jak je chytrý, jsme v Německu, on mi hnedka na mě mluví německy. Tak já si to přepnu do angličtiny. Všimněte si, nemáte tady touch bar, což je něco, co chci otestovat, protože touch bar používám od prvního MacBooku, pro který ho měl a vlastně jako pro mě má primární hodnotu v emotikonech a to je docela jako hloupý. A jinak používám klávesový zkratky, tak jsem zvědavý, jaký to bude, když se vrátím zpátky ke klasické klávesnici. Další věc, která je tady důležitá, je větší trackpad, audio, respektive máte tady pořád možnost připojit audio nebo sluchátka, na druhé straně USB-C 3. USB-C Thunderbolt 3, takže máte tady dva konektory. Oproti MacBooku Pro s Touch Barem, tam samozřejmě máte 4 porty, tady máte jenom 2, ale uživatel MacBooku Air mu to asi bude stačit. Ten displej je super, ten jemný rámeček, který je okolo, je oproti předchozí generaci, to asi nejzajímavější. Váha je super a ten důvod, proč bych tohle chtěl používat vlastně úplně nejvíc, je výdrž baterky,
která by mohla být k 10 hodinám, uvidíme v reálu, ale když to bude 7 hodin jako plný práce, tak to bude super. Protože to se budeme povídat, MacBook Pro, když mu dáte trošku kouř, tak jako jde rychle, rychle dolů. Tady to by mohlo vydržet díl. A teď jak to vypadá velikostně oproti předchozí generaci, respektive oproti iPadu Pro. Když se podíváte na iPad Pro, tak je to v podstatě stejná velikost plus minus. iPad Pro je o trošku širší, asi tak jako o 2 mm. A jenom po stranách jsou nějaké jako okraje. Když to srovnáme s MacBookem Pro, tak v podstatě máte dva identické profily, nebo půdorysy. Jo, ty jsou úplně stejný, což je super, protože mě se MacBook Pro 13 vlastně líbí úplně nejvíc. Já jsem používal 15 a ten stroj je jako výkonný, krásný, všechno, ale prostě 15 je strašně velká a vlastně nebavilo mě jí tahat. Ta 13 byla lepší v tomto směru a když se podíváte tady, tak ta 13 tady je vlastně že tenčí, protože R má prostě ten tvar, řekněme, kosovitý nebo do toho trojúhelníku, takže je to ještě skladnější a pro mě třeba bude zajímavý vozit tady to společně s tím iPadem Pro, protože tam prostě ten profil bude menší a bude se to líp dávat do batohu. A co ještě zajímavý, já budu testovat za chvíli produkt, který propojí iPad Pro a MacBook Air a z toho iPadu Pro udělat druhý displej k tomu MacBooku a jste schopný vlastně mít dotykovou obrazovku v rámci macOS, což si nemyslím, že je jako primárním cílem, ale mít na cestách dvě obrazovky, kdy máte takhle Air a vedle toho ten iPad, může být celkem fajn. A na to je takový jako specifický produkt, který se zapojí do USB-C, a pravděpodobně na mě už teďka čeká doma, tak to je to, co chci otestovat. Samozřejmě ale to, co bude nejdůležitější, zjistit, jak je na tom MacBook Air získá jako výkonu a každodenní užitnosti, jo? Protože otázka, potřebujete MacBook Air, potřebujete MacBook Pro, anebo vám bude stačit klasický MacBook, ale to je něco, co se nechám na recenzi a zhodnocení, protože tam bych to chtěl podat trochu víc zohloubky. Takže teď zkusím přetáhnout data z tohohle počítače do tohohle, abych ho mohl začít používat a testovat baterku a výkon. Ale ještě předtím potřebuji nakoupit pár gadgetů, takže jedeme dál. Tady jako hromada aut a my si teďka jednu můžeme vybrat, kterým pojedeme na nákupy. Jo? A teď je těžký jako, bude to Lamborghini, bude to Porsche, bude to Mercedes, bude to Bentley, nebo Rolls, nebo jako čím pojedeme, jo? Tak jako pojďme to rozpočítat. Ententíky, dva špalíky, jak je to dál? Čert vyletěl z elektriky. Když si můžeme vybrat, tak vezmeme tu nejzábavnější, ne? Ve stylu. Jak musel mít hlavu jako tahle venku, to je šílený. To jsem si nevěděl. Tyjo, těm bychom tam nedali, ono to máš takový ten kluzkej volant. Fiatkem ne, pojedeme Bentley, pojedeme Bentley. Takže teď jdeme nakupovat. Bentley je Bentley, že jo, to je zážitek, ale zásadní problém, Bentley není držák na kafe. Rozumíte tomu? Že tady nemáte kam dát kafe, jako kdo to vymýšlel? Základní lidská potřeba tady prostě není. Takže jedem. Jedem nakupovat a já si tady opatrně držím kafe, abych to nezničil. Jdeme do Saturnu. Jo, tak to vezmeme, ale to je dobrý. Google Pixel 3, jo. Zkusíme ho. Když už jako otestovat nějaký konkurenční telefon, tak si říkám, že bych chtěl zkusit Pixel, protože mně přijde, že to je něco, co může konkurovat iPhoneu, získat kvality foťáku a získat čistý Androidu. A možná je občas fajn si udělat vlastní názor. Kde jinde zavřít první den v Berlíně než v Apple Storeu? Tady mají, jak víte, starý design Apple Store, tady ještě není přidaný do toho nového, který už jste schopni třeba vidět v Londýně nebo v některých městech ve Spojených státech. Já jsem tady chtěl sehnat klávesnici na iPad Pro, kterou tady bohužel nemají, chtěl jsem anglickou verzi, ale není tady, je taky vyprodaná, takže budu dál čekat na českou, která mi dorazí sem během jednoho nebo dvou týdnů. A proč o tom mluvím? Tady ten Apple Store, nebo tady ta budova je strašně zajímavá tím, že Apple tady vlastní i ten vršek. A tady nad tím má ohromný jako fantastický sál, kde dělá vlastní eventy, vlastní konference. Já jsem měl možnost tam dvakrát vystupovat. A je to fakt, Apple tady to dělá, že většinou ve městech si koupí nebo pronajme jako historickou budovu, dole udělá Apple Store a v tom zbytku buď mají Apple Offices a nebo tam prostě dělají právě takové jako zajímavé věci. Tady ten prostor nahoře je fakt jako nádherný a strašně bych se tam šel znova podívat, ale aktuálně na to nemám přístup, ani tam žádný event, ale jenom jsem vám to chtěl říct, že až příště budete v Berlíně, tak se podívejte venku po patrovejš a je tam trochu vědět jako dovnitř a ta budova je fakt pěkná. Čili to je první den v Berlíně, díky za váš čas a díky, že jste to dokoukali až sem.
My se jdeme pustit do testování, nebo teď se půjdeme na večeře, pak se pustíme do nějakého testování, protože máme hromadu produktů, který budou vyžadovat náš čas. Díky za váš čas, mějte se fajn, ahoj, jo, a lajkněte tohle video, pokud se vám líbilo. Čau.